Ayo. Okay, let's go. Zástupy lidí čekají, kdy uslyší pravdu. Čekají na odpověď na svoje otázky, které si dokola kladou. Ale ta realita je na ně moc drsná, jenom vidí potupnou hanbu. Protože na každej hladovej krk jde málo státních peněz. Chce to utrhnout řetěz, ať jsou vyšší výplaty i ve standardní práci, kde lidi dřou jak čuráci za 8 táců. Chce se myslel zvracet, babička se z toho bude v robě obracet. Je mi čerství 25 let a už vím, co je schopnej celý svět. Na tohle celý mi stačilo 5 vět. Nebude si se mnou zahrávat žádný poslanecký šmejt. Měli bys dostat žádný hejt. Pokud nám nedaj to, co budem chtít, poslanci chtějí slušně žít a cítit klid na duši a teplo na srdci. Ale hroutí se, že jsou pozadu s další splátkou. Ti ze zhora vždycky budou se snažit, ať nás nějak obejdou a podvedou a oberou a seberou nám naši vlastní úctu. Máme tu poctu se skorumpovanýma sviněma, co ti nemá. Bude ještě hodně drama, všude samý fámy a kidy. Pravá pomoc jako od rodiny nikdy nepřijde. Je to smutný příběh, nejsi jediný, kdo trpí. Trpělivost přetýká v nervy. Svět už pomalu, ale jistě nemá žádný barvy. Všechno je zas černobílý, vy zloději z vlády. Kde jste byli, když jsme byli v prdeli a potřebovali pomoc? Na jedince je toho moc, den střídá noc a někdo už na to nemá. Proto sebevražda je jediná cesta. Člověk se trestá za cizí gesta, hoří města, já jsem jeden cesta. A kdo utíká streetem, že nesí já, nepomůže mu ani nebruselná vesta. Všichni se mačka jak zubní pasta, všechno jak past. Hlavně, že prezident Mr. Bean má slast. Tohle je jen část věcí a žádný prázdný keci. A navíc feťáci jsou feťáci, protože neměli možnost zažít pořádný nádherný život. A tak zpytujou svědomí a fetujou do bezvědomí. A kdo za to asi může? No přece ti z vlády, co si dávají do hluboký kasy masy peněz za našimi zády. Je to jednoduchý jako facka, málo kdy vidím, že je mezi lidmi láska. A když jo, taky nesere žádná hraniční páska, který se říká částka. Chce to dlouhý čas, abys mohl něco uspořit, a až naspoříš, budeš důchodu, protože vláda nás plachuje jen do záchodu. Je to rodeo, musí ti stačit mondeo. Kdo si v téhle době dovolí koupit jen tak Ferrero a dovolenou, možná tak frajer, co vlastní Ferrari, protože má v hlavě a ví, jak podělat stát. Nejde jen tak stát a čekat na to, co se může stát. Za tímhle si musíš stát, je to fakt. Jeden by z těch zmrdů dostal infarkt. Je to hard, no tak se přestaň bát a začni za svoje sny bojovat, pokud se máš aspoň trochu rád. Ayo, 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 ayo.